Zdravím všechny pixely. Mé jméno je Pixelores a já vás vítám u dalšího vlokástu. Dneska si řekneme něco na téma škola. Na tohleto téma mě přivedly um, dva lidi. Jo, Lara Kempfová a Laila. Díky vám obom za tohleto téma a jedeme na to. Co je to vlastně škola? OK, škola je edukační systém, který vás má naučit jakým způsobem funguje celkově svět. Postupně vás to připravuje na nějakou určitou věc, ale za začátku to funguje úplně blablabla. Je to jednoduchý. Funguje to tak, že nastoupíte do školy na první stupeň. Na prvním stupni se začínáte učit takový základní věci o tom, jak vůbec přežít ve světě. Naučí vás, jak základně počítat, jak číst a jak psát. To jsou nejdůležitější věci, které potřebujete na přežití v tomto životě. Už to tady opakuju asi tisíckrát, ale tak to prostě je. Bez toho spousta lidí si říká, že bez školy by se dalo přežít. Fajn. Asi byste možná nějakým způsobem přežili. Ale jaký život by to do píči byl, kdybyste si neuměli spočítat vůbec nic. Nejenže byste byli naprosto nepoužitelní, takže byste nejspíš neměli žádný peníze a nejspíš byste taky úplně byli v prdeli, Ale hlavně, i kdyby ten svět fungoval úplně deb na debilní části. Tak vy můžete tady argumentovat s tím, že neandrtáci taky nějakým způsobem přežili blablabla, hovno, neandrtáci už taky počítali nějakým způsobem. Každý musel nějak počítat. V minulosti už se to prosazovalo, že každý musel umět si spočítat nějaké věci. I ten největší úplný idiot, ten největší chudák, někde ve středověku, i když neměli školu nebo něco, tak sám se musel nějakým způsobem naučit, jak všechno funguje a Na, naučit se počítat nějako. Což znamenalo, že když mu řekli, že si tamhle koupí chleba za dva groše, tak musel vědět, kolik jsou dva. Musel vědět, že když tady máš jeden a tady máš druhý, tak to jsou dva spíčený groše. A musel vědět, kolik to dohajzlu je. Musel si to umět vydělit, aby věděl, kolik je tak přibližně jeden groš a co si tak může přibližně dovolit za jeden groš. Musel si taky spočítat, jestli se mu vyplatí koupit dva chleby tamhle u toho za dva šilinky, nebo si koupit jeden chleba tamhle u toho druhého za 0,5 šilinku tady přeháním, jo, ale tak nějak to funguje. Takže říkat, že škola je úplně zbytečná, je naprosto špatně. Na druhou stranu, říkat, že škola nedělá věci tak, jak by měla a že by to šlo udělat líp, to už je jiný téma. To už by se dalo o tom polemizovat. Já osobně teďka to řeknu, já jsem prošel základní školou a střední školou a teďka jsem na vysoké škole, na který se učím na učitele, Prvního stupně zatím. Možná se postupně dostanu dál snad. Uvidíme. Zatím bych učil první stupeň. Nevím, jak šťastný by to bylo pro ty děti, ale já nevím, podle toho, jak vy mě tady posloucháte, tak já mám pocit, že to mě bude třeba fajné učitel. Uvidíme. Věci se můžou ještě změnit. Nicméně, tady jde o to, že na prvním stupni není tak moc velký nátlak na ty děti. Ale už tam nějaký je. Ten nátlak funguje z toho jediného důvodu, že tam musí se naučit, že tam je nějaký gol, který ho musí dosáhnout a kterýho se to musí dělat. Což se to týká znova budoucnosti, když budou dělat práci. Někdo jim něco v té práci zadá a oni to musí udělat, jinak budou potrestaný. Takhle to funguje, ať jste jakkoliv starý. Vždycky to tak bude. Musíte něco udělat, jinak budete potrestaný. Na druhou stranu musíte něco nedělat, abyste nebyli potrestaný. To je to dobrý a to špatný. Co vás naučí právě na základní škole? Díky tomu máme třeba to chování. Můžete dostat dvojku z chování. Ta vám neudělá nic tak moc, jenom vám řekne, že jste něco porušili a že jste hovado. A už vám to skazí to vysvědčení. To vysvědčení funguje něco jako trestní rejstřík, ve kterém vám píšou, co jste udělali dobře a co jste udělali špatně. Když vás teda naučí nějaké tyhle základní věci, tak pak už umíte vážně základní věci, proto základní škola. Když pak ale přijdete na střední nebo střední odbornou teda školu, pokud chcete nějakým způsobem, tak už máte nějaké zaměření, teda pokud nejdete na Gimple, nebo nejdete třeba na nějaký obecný buchvíco, netuším, co ještě jiný takhle funguje, kde se teda učíte jako by furt na základní škole všechno. Nemáte žádný velký zaměření. Nechápu tyhle ty školy, jak pořádně fungují, ani proč. Gimple jsem nikdy osobně nepochopil, proč vůbec existuje. Ale asi už to tak bude. Já jsem třeba chodil na obchodní akademii, ve který jsem se učil um, pracovat s ekonomickýma věcmi. Takže já jsem se naučil, jak funguje ekonomie, jak počítat všechny ty ekonomické věci, jak si udělat vlastní daně a takovýhle krávolinky. Což je podle mě hodně užitečná věc i v budoucím životě. Pokud si děláte daně sami, máte mnohem větší přehled nad tím, co se děje. A tady už je to zaměření. Vy se na něco zaměříte. Ale to neznamená, že jste pak omezení jenom na tu jednu věc. Díky tomu jsou tady pak i vysoké školy. Vysoké školy jsou mnohem líp dostupné, než bývaly dřív. Jdete na vysokou školu, která ani nemusí být nějakým souladu s vaším zaměřením. Já jdu na pedagogiku, na učitele, i když jsem předtím šel na ekonoma. Nějak to spolu nesouvisí, ale můžu tam jít a dovolí mi to. V tu chvíli já jsem víc přizpůsobivý určitým věcem, než kdybych šel na střední pedagogickou školu a pak jsem šel na vysokou pedagogickou školu, tak já mám jedno zaměření, což je učitel. Na druhou stranu, když já jdu na ekonomickou a pak na pedagogickou, tak mám dvě zaměření, ekonom a pedagog. Na druhou stranu zase už nemám to jedno velké zaměření, takže se mi tím procentuálně snižuje trochu šance, že budu přijmutý na práci jednoho nebo i druhého. Je to celkem hodně složitý, Samozřejmě víc bude prosazovaná ta vysoká škola, protože samozřejmě lidi je vysoká, řeknou si, že to je víc prestižní. Já musím říct, že vysoká škola je zatím strašně primitivní krávovina. Je strašně jednoduchá věc. Aspoň z mého pohledu, teda ohledně pedagogiky a tohle toho. A já vím, že já, mám, já mám, nemám problémy se školovat takovéhle věci. Takže já jsem měl vždycky hodně dobrý jako průběh tou školou. Prospěch nikdy ne tak dobrý, průběh jo, jo, to jo. Ještě musím říct jednu takovou hodně špatnou věc, co škola dělá. To já vůbec neschvaluju a myslím si, že to je naprostá špatnost, že to je špatná věc. A to je jednoduše neodměňování za věci a trestání za věci. Určitě znáte takovou tu klasickou věc, že přinesete do školy úkol, který jste měli udělat. Nedostanete nic. Nepřinesete ho, dostanete pětku. To je trestání za něco, co neuděláte, ale nemáte žádnou odměnu, když to uděláte. Tím tam chybí jakýmsi způsobem ta motivace, kterou dnešní školy vůbec neumí rozdávat. Základní školy možná tohle mají. Díky tomu, že dostávají třeba nějaký razítka, řekněme. To bejvalo za mý školy. Udělal si něco dobře, dostaneš smajlíka. Udělal z něco špatně, dostaneš smutného smajlíka. Postupně se ty smajlíci nějako počítají a funguje to tak, že tam jsou nějaké odměny za to byly. To je dobrá motivace. Máte motivaci toho získávat co nejvíc těch dobrých smajlíků a získávat co nejmín těch špatných. Na druhou stranu, na střední škole už tohle to nefunguje. Nemáte odměny. Takže tam vám řeknou, že vaším cílem je nedostat žádného špatného smajlíka. To je všechno. Ale nemáte už žádnou dobrou odměnu za to. Představte si, že takhle by fungovala práce, že byste neměli žádný odměny. Že by vám řekli, hej, když, tohle když neuděláš, tak tě vyhodíme. Když tohle to uděláš, jo, tak nic. Dobrý, jo. nepotřebuješ zaplatit nebo tak něco. Ne, dobrý, ok, fajn. Takže tam nemáte žádný ty odměny. Když vám zaměstnavatel řekne, já vám přidám tady to za přes čas tisícovku, za svátek vám tady přidám samozřejmě nějaký ten, práci ve svátek dvojnásobek, práci vo víkendu, bla, bla, bla nebezpečný prostředí. Představte si, že tohle to by vůbec neexistovalo. Neměli jste žádné přídavky. Takže byste pracovali ve svátek dobrovolně, nebo z donuzení, to je jedno, a nedostali byste žádný příplatek. Tam chybí ta motivace, která je i v práci. I v práci máte tuhle motivaci, kde dostáváte připlaceno za věci, které děláte nějakým způsobem navíc, než ta vaše základní práce obsahuje. Tak proč tohle to nemá střední škola? proč už nám nedávají žádné tyhle výpomoci, žádný smajlíky, řekněme, žádné ty dobrý věcičky, které by nám přidávaly tu morálku. Pak se to taky polemizovalo o domácích úkolech. Jestli domácí úkoly způsobují depresi. Rozhodně. Domácí úkoly způsobují strašný problém ohledně psychiky. Jste doma a nastává rozpor. Vy máte jakoby celý den makáte, teda z vašeho pohledu, celý den, vám, to, ono to ve skutečnosti tam jste třeba jenom pět hodin v té škole a vám se to jako dítěti zná, zdá celkově jako celý život v hajzlu najednou. A říkáte si, že máte volný čas. Proč byste ten volný čas najednou trávili zase tím úkolem? Tím klesá znova morálka. Klesá tím ta radost z toho. Klesá tím jakákoliv motivace. Je to neskutečně debilní a škola prostě nedává tu motivaci žádným způsobem. Způsobování represe asi nejspíš možná taky. Protože vám to ubírá ještě víc toho vašeho soukromého života. Což způsobuje ještě větší pocit, že v životě není tolik moc věcí, co by se dalo dělat a že život je nesmyslný a že máte pocit, že všechno jde do hajzlu. Máte méně času na to udržovat se s přátelema, máte méně času na to udržovat se venku s přírodě, máte méně času udržovat se se svojí zábavou a tím znova zase se snižuje ten váš dobrý přístup. Ještě tu jsou další věci, které bych mohl takhle probírat. Je to fakt strašně moc debilní systém a všechno funguje špatně. Někteří lidi přiznali i, že jak učíme matematiku, učíme matiku naprosto debilně a naprosto špatně. Učíme češtinu špatně. Učíme jiné věci špatně. Co dělá spousta učitelů taky špatně, je prosazování toho, že zaměřte se na ty, kterým to nejde, a kašlete na to, kterým to jde. Protože ten, kterým to jde, už nemusíte s tím pomáhat. Je naprostá pitomost. Když se vykašlete na toho, Komu to už jde, tak postupně mu to přestane jít, protože nemá už zase tu, ten postup s váma. Ztrácí nějakým způsobem postupně ty věci. A největší problém, co je na našich školách, fakt hodně velký problém, tohle je. Jak to jak to říct? Um, jednoduše, škola je jenom velký test paměti. Přijdete do školy a oni vám řeknou: nauč se tohleto. Vy se to jako idiot snažíte pochopit, naučit nějakým způsobem. Vůbec třeba nevíte, o co jde. Nechápete to, nerozumíte tomu. Ale máte v hlavě tu debilní básničku, kterou potom odříkáte učiteli a ona řekne výborně, máš na druhou, ten, tu, na druhou stranu ten druhý člověk, který nemá tak dobrou paměť a špatně se mu pamatují automatické věci, to může třeba perfektně chápat. A nedokáže to správně popsat. A je to špatně. Jakým způsobem je tohle to horší, než si to pamatovat jako básničku? Pak ty lidi jsou nevyužitelní. Pak najednou ty lidi to mají použít v praxi. Vemte si třeba, u nás na ekonomické škole jsme se učili určovat věci na mádáti a nadál. Tam to funguje fakt jako docela složitě, některé ty věci by se pak museli vysvětlovat trochu díl. Já jsem neměl problém s tím to chápat. Ani to využít. Já jsem zvládnul obojí, trochu si tady zvednu ego. Já jsem byl na tohleto v celku v pohodě ne, neřeknu dobrý, řeknu v pohodě. A tohle to jsem zvládnul. Pak tam znám jednoho kluka, který měl s tím problém. Ten nedokázal vůbec pochopit, proč je co na jaký straně. Ale dokázal to napsat, protože měl automaticky v hlavě zadáno, že pokud je tam napsaná tahle ta věta, znamená to, že má dát tohle číslo na M a tohle číslo na D. A to je všechno. Nevěděl proč, nevěděl jak, nevěděl proč by to měl dělat, jenom měl spojený ty věty dohromady a prostě to tam nasázel automaticky. On samozřejmě to měl perfektní. Ale potom, když jsme měli praxi, nevěděl, co má dělat. Věty byly napsané jinak, protože už je nenapsal ten učitel. Věci byly napsané improvizovaně, takže některé věci se musel i počítat, a on byl najednou v hajzlu a vůbec neměl ponětí, co s tím dělat. Takže pokud si jenom pamatujete ty, ty věci, tak sice projdete tou školou, ale budete nepoužitelný a pak budete mít neskutečný problém. Jako lepší je snažit se to pochopit, než si to snažit jenom zapamatovat. A úplně nejlepší je snažit se to pochopit, zatímco si to zapamatujete pro toho učitele, abyste mu to odkecali a pak si to sami nějak zjistíte. Je to strašně debilní systém. A já s tím naprosto souhlasím, že to je špatně a škola je celkově debilní věc. Ale tak to bude. Je to furt potřeba aby vás to připravilo na nějaký ty věci, abyste dokázali v tomhle životě přežít, abyste dokázali vůbec dělat nějakou práci. O nic jiného tu nejde. To je depresivní. Nicméně, já doufám, že zůstanete tak jako tak ve škole, snažte se to odchodit aspoň do té střední, ať máte aspoň něco. A to je zatím nejspíš všechno. Já jsem byl Pixel, nezapomeňte dát like, nezapomeňte napsat komentář, nezapomeňte sdílet tohle video, odebírat, pokud jste úplně nový. A to je zatím všechno. Bye bye.